Konnichiwa, Japonci na konci, zdraví vás opět Applepy a dnes jsem se rozhodl natáčet můj první díl z tohoto multiplayeru skvělého. Právě jsem tento multiplayer našel a rád bych se s ním podělil s vámi, s diváky. Nejprve tu něco zkusíme. Jestli tady funguje set home. Ukažte, to je lomeno home. Ano. Ano, funguje tu set home, což je výborné. Takže tu máme set home, ale já si ho chci však ovšem udělat jinde. Ten set home. A to sice někde, kde si postavíme i dům. A to bude někde v dáli. Jak vidíte, změnil jsem typ mluvení, protože už mě tam to přestalo bavit. Takže, jak si můžete povšimnout, tak tyto videa už budou mnohem zábavnější než bývaly. Doufám, že budete dávat mnohem víc palců nahoru, mnohem víc odběrů a tak dále. A tady to, že nás vyzvedne nahoru. A takže doufejme, že se toto video vydaří úplně skvěle. A jestli ne, tak se z toho zastřelím, protože už to zkouším po několikáté. Jednou jsem tam chtěl už dát jedno video z jednoho serveru, ale furt se mi to nějak nedařilo, ale konečně už mi to jde. Takže uvidíme, jestli se to povede, jestli se to oblíbí tento server. Takže dnes si jdeme natěžit trochu dřeva, abychom mohli postavit si barák, ano. Tady nějaké bludiště, jak můžeme vidět. Tak to je nádhera tady v džungli. A ani to nemá, myslím. Vážně to nemá. Ani resku, to se divím. Dámy a pánové, takže jdeme si natěžit trochu dřeviska. Protože dřevisko se bude hodit, takže musíme ho natěžit co nejvíce. Přece jenom s dřeviskem to jde všechno nejlíp, že ano. Ani se mi to neseká, což je úplně super. Takže můžeme natáčet do nekonečna, ale nebude se nám to sekat. No, jako první jsem chtěl říct, že tento strom nevytěžím celý, vytěžím ho jenom částečně. A mluvím samé blbosti, takže bych měl začít mluvit o této hře. Minecraft jsem začal hrát od verze 1.2.5. Natáčet jsem začal právě před 3 dnama s Maxem a s Bingem. Jenomže, to víte, moc se nám nedaří, takže bychom potřebovali lajky, odběry a tak dále. Takže bych byl moc rád, kdybyste je dávali. A taky Max by byl určitě moc rád, Bing by byl moc úplně rád také. A prosím, dávajte lajky, odběry a tak dále. Doufám, že se vám toto video bude líbit. Takže zase jsem si opět nezačal stopovat čas, takže nevím, kolik už nahrávám. Mimochodem jsem tu úplně sám, takže je to dobrý. Je tady 5 slotů, vybíral jsem server, kde budu moct mít klid na nahrávání a tak dále, takže doufám, že se vám to bude líbit, jak ještě jednou opakuji, už se s tím možná i otravný, ale přece jenom potřebujeme odběry, potřebujeme lajky, potřebujeme všechno, takže doufám, že se vám to bude líbit. Ty první videa, to se nám trochu nepovedlo, ale doufejme, že už se to bude vydařovat. Já jsem správná Čecha. Takže začneme si těžit dřevo, to už jsme právě začali. Začneme si dělat nějaký domeček, začneme se nějak vyživovat a tak dále. Znáte to všichni. Minecraft prostě, originální Minecraft je to prostě. Počkat, autosaving. Jo, dobrý. Nic se neděje, takže můžeme pokračovat dál. Takže vytěžíme poslední dřevisko a můžeme odejít. Dámy a pánové, můžeme jít dál. Takže nechtěl bych tady na tomto serveru dostat ban. To by bylo určitě velice nepříjemné. Takže bych byl rád, kdybych ban nedostal. Doufám, že se vám to bude líbit. A doufám, že budete dávat lajky a odběry, dámy a pánové. A dnes se mnou tady není Bing, ale možná, že tady bude se mnou taky dál hrávat. Možná, že tu se mnou bude někdy i ve videjku hrát, to nevím ještě, ale uvidíme. Všechno se vyvrbí.
Takže uvidíme ještě, no, všechno, co se tady bude dít. Možná, že bych už měl jít a hledat si nějaké místo na dům, nebo o ty věci ještě přijdu, ale dřevo, jak jsem říkal, dřevo je vážně potřeba. Hodně dřeva je potřeba. Moc je dřeva potřeba. Takže potřebuju hodně moc dřeva na to, abych si mohl udělat baráček. Jak jistě víte, baráček, to je hodně materiálu na to. Potřebujete dřevo, potřebujete různé ty blbosti, potom potřebujete dřevo ještě na třeba na truhly, na crafting table a tak dále. Teď mám nějak málo FPS, ale to vůbec nesouvisí s nahráváním, takže já chci hlavně, aby se nám videjko líbilo, aby se vám to nádherně poslouchalo, můj hlasík. Takže doufám, že se vám to bude líbit, pozdravíme. Ahojky mu zapíšeme. Tak a my jdeme dál, můžeme jít dál, doufám, že se na mě jenom neportne a doufám, že neudělá. No, nevím, o čem vůbec mluví, ale to je jedno, to teď nevadí, nebudeme to teď řešit. Teď jdeme dál, dáme pánové, crafting B1, takže tu vezmeme a začneme trochu přemýšlet o hře a ne o tom chlápkovi, jak nám píše nějaký blbosti, krávovinky, takže to je jedno, už ho nebudeme vnímat vůbec. To máš jedno, Tome. Tak, zpracujeme si všechno dřevo. OK, zpracujeme si všechno dřevo, ten crafting bednu si to ještě položím a vyrobím si nástroje, dámy a pánové. Vůbec nevím, jak dlouho nahrám, takže si vyrobím nástroje a asi to ukončím pro dnešní díl, ale jistě se budete těšit na druhý díl, který bude také z tohoto serveru. Takže uvidíme se v dalším díle, ještě si tu natěžím pár cobblestoneů a jinak už to asi bude vážně všechno ode mě, takže doufám, že se vám toto video líbilo a dávajte prosím lajky, odběry a tak dále. Takže já se s vámi loučím pro dnešní díl z tohoto serveru, takže konnichiwa!